Zdravím, jmenuji se David Korbel a pocházím z Jindřichova Hradce a chodím na základní školu. Chtěl bych vám popsat, jak vidím já Evropu s Evropskou unií a jak to bylo před několika lety, kdy Evropská unie ještě nebyla. Prvním bodem je cestování. Cestování, kdy nebyla Evropská unie, bylo velmi těžké. Cestovat se mohlo pouze na povolení či sportovní utkání, jelikož státní hranice byly uzavřeny. Zatož Evropská unie nám nabízí velké možnosti. Můžeme cestovat skoro po celém světě, a to buď tak na občanské průkazy, pasy či víza. Dalším bodem jsou nákupy. Nákupní střediska, když nebyla Evropská unie, skoro neexistovaly. Zatož v městech existovaly malé obchůdky, kde jste si mohli vybrat plno věcí. Můžeme také zavzpomínat na všelijaké svátky, například Vánoce, kdy se stály fronty na banány. Nákupy v dnešní době jsou velmi rozsáhlé. Nákupní střediska se nacházejí skoro na každém rohu, kde se dají koupit všelijaké potraviny. Jsou vztahy mezi státy. Co myslíte, jak by to vypadalo, kdyby Evropská unie nebyla a státy nebyly sjednocené? Co myslíte? Já si myslím, že by to tu mohlo vypadat špatně. Mohly by být války, protože by státy chtěly čím víc území. V současnosti nám Evropská unie poskytuje mnoho výhod. Cestování s občanským průkazem a pohybování se v schengenském prostoru. Toť výhody Evropské unie. Evropská unie je seskupení skoro všech států v Evropě o neútočení a míru. To znamená, že lidé ve státech Evropy žijí v míru, neubližují si a mají se rádi. Toto byly 3 základní body, které jsem s vámi chtěl prodiskutovat. Doufám, že se vám toto video líbilo a že nás aspoň nějakou menší hodnotnou cenou odměníte.